Stejně jako na mnohých místech Česka, také v Břeclavi oslavili 103. narozeniny republiky. Kromě oslav souvisejících se dnem vzniku samostatného československého státu si tu připomínali také 100. výročí založení místního skautu a československé obce legionářské. V první řadě jsme se setkali u památníku svornosti na nábřeží, kde byla taková tichá vzpomínka o položení kytic obětem bojů na jižním Slovensku v roce 1918-19. Pak jsme se přesunuli k soše Tomáše Garrigua Masaryka, kde zazněly proslovy, položili se květiny. Ráda bych uvítala jak vás, vážení spoluobčané, tak také zástupce občanských a zájmových sdružení, politických stran a hnutí. V čele nově vzniklého československého státu stál Tomáš Garrigue Masaryk. Žijeme ve svobodném, demokratickém a prosperujícím státě, kde nejsou svobody a práva jedněch povyšovány na ty druhé. Já si myslím, že bezesporu je to nejdůležitější svátek, aspoň já to tak cítím, pro naši republiku, protože v podstatě vzniklo tím pádem Československo, kterým žijem doposud. Velmi mě potěšilo, že dost velký zájem byl ze strany i mladých lidí. Možná je to způsobené tím, že ještě teď letos slavíme i 100 let vzniku skautingu nebo junáku v celé České republice a zároveň ještě 100 let obce legionářské. Součástí vzpomínkového aktu byl také lampionový průvod, který vedl ke kinu Koruna, kde program pokračoval. Na pódiu před kinem byly kromě veřejně působících osobností oceněni také místní skauti. Ti se poté ujali zapálení vatry republiky. Dobrý večer, dámy a pánové. Na dnešním shromáždění se podílelo samozřejmě město Břeclav, Městské muzeum a galerie Břeclav, Československá obec legionářská, Klub vojenské historie Břeclav a břeclavští skauti. Na programu města, tak jako bylo dneska, se podílí tím, že vykonáváme čestnou stráž anebo organizujeme zapálení vatry republiky. Jinak v takovémhle velkém rozsahu věru slavíme akci takhle poprvé, protože v tuhle dobu většina oddílů je na podzimní výpravě a zbývá tedy pro tuhle akci jenom řada hrstka nás starších skautů. Skautský oddíl byl založen 1. ledna 1921 v Poštorné a od té doby i přes nástrahy totalitních režimů funguje dodnes. Zdejší středisko je součástí největší tuzemské skautské organizace Junák, Český skaut, přičemž v Břeclavi je kolem 160 skautek a skautů. Pro mě je to jednak společenství kamarádů na celý život, jsou to pevné hodnoty, jako je jednak to přátelství, ale i vztah k přírodě, vztah k občanské angažovanosti a je to, řekl bych, samozřejmě výchova mladých lidí a říká se, že největší cennost je právě výchova a směřování mladých lidí. Z Břeclavy se s vámi loučí regionální televize Jih.